a důvodou, že dokdy ty měl, těle bych si s ní, co bych chtěl, kdyby bych na ní dováděl, jistě bych jí i podváděl. Dělá to, co umí, já si zasledím, že mi s nimi a bude první jako s ní, že s nimi jako kokosně. Mím tak všimu z plastiku a nebo z PVC, nemusel mi z hoku si zvyku plivovat na VC. Kovou ženu nafukovací, večer bych si jí nahustil a potom plnou napustil. Byla by fiše jako pěna, má ideální zkumy žena, i kdybych chtěla pantem mlít, vytáhnu špunt a bude klid. Mít tak ženu z plastiku, a nebo taky z PVC, nemusel by si z hluku ze zvyku polevovat na WC. Mít tak ženu z plastiku, a nebo taky z PVC, to by vám vše. Ale nevím, jak jsem činěl, tak to tak jako vážně.